leopardí vzor a jeho kombinace. Ahoj, jmenuji se Lada Pospíšilová, jsem stylistka a vítám tě u dalšího dílu. A dneska na téma leopardí vzory a jak je nosit, jak se toho nebát, pro koho jsou hodné a jak tu ženskost podpořit. Takže dneska jsem si na sebe vzala klasickou bílou košili a černé kalhoty, červený pásek, vysoký černý kozačky, který nám prodlužují nohy a nenarušují žádnou linii. A kabátek, který má mírně nabraný rukávky, je tedy ženský, jinak je v podstatě rovný. Pro jaký typ postavy se hodí? Hodí se v podstatě pro každý typ postavy. Protože ty rukávky jsou nabírané opravdu maličko. Ten, kdo by měl ramena, tak ho vlastně nějak dvakrát nerozšířej, protože se to v tom sková. Tím, že to je rovný, tak to a volný, tak to zakraje úplně všechno. Ten kabátek má materiál takový, který netrčí a přitom je takový, jako že si drží tvar. Je takový opravdu velmi zajímavý s tím, že ač máme větší prsa, zadeček nebo i bříško, tak to v tom vlastně jako nevadí. K tomu je ale vhodný už pod to si brát něco úzkýho, ať jsou to sukínky, kalhoty nebo cokoliv ne široký, protože pak už bychom v tom se jako hodně rozšiřovali. My tam potřebujeme, aby tam byl nějaký magnet. Já jsem tady dala magnet jako červený pásek k červenému klobouku, který vám vlastně přitáhne tu pozornost a kde vlastně kde nám to vytvoří to, co chceme. Když by jsem ten pásek oddělala, bude to pořád svým způsobem moc hezký. A mohla bych si k tomu přidat třeba bílej klobouk. Zas by to úplně proměnilo celý outfit do takové ty čistoty, kterou máme rádi. Mám tady k tomu danou hnědou kabelku, protože se to k té tygrovně hodí. A v jednoduchosti je prostě krása. Mohli bychom si k tomu vyměnit i černý klobouk, který zas tomu dá jiný nádech a zas vlastně ta ženskost se v tom může jakoby ladit. Tím, že tahle košile tady má takovýhle pruhy na zavázání, už nedělám úzel třeba tady dole, protože můžeme si to s tím jakoby tak hrát. A vždycky ta ladnost, ta chůze, je to o té naší sexualitě, o tom našem projevu, o tom sladění se s tím tělem. Mohli bychom k tomu dát třeba i šedý boty. I to je hezký, záleží, co chceme vyjádřit, kam jdeme, jak se tam chceme cítit, co tam o sobě jdeme říci. Bíločerná varianta je vždycky taková jako ta klasická a je v tom určitý typ biznisu nebo obchodu nebo toho, že jde autorita. A my v podstatě, já ji mám v podstatě velmi jako ráda, protože ona nás jako podrží, jo? My si tam stojíme sami za sebe. V některém minulém videu už jsem vlastně povídala o tom, že ta černá barva je o tom, že nám vytváří takový jako štít. A ono to je opravdu o tom, že pokud se člověk necítí třeba i sám o sobě dostatečně sebejistý nebo bojí něčeho, tak když se oblíkne do té černobílé varianty, tak ono vlastně vám to dá takovou jako tu sílu, tu důstojnost, to, že vás to podpoří, že to ustojíte. Jo? Ta červená barva, ta ženskost, ta nám v tom zase dodá takový to, jako tu vášeň a to, že si to tam jdeme jako žensky trošku tak jako prožít a že to je trošku provokativní, ale je to takový ten oheň v nás, který to v nás probudí. A proto jsem to tady dneska dala, protože podzim je hodně o tom, že se ta energie, stahuje dovnitř, tak vlastně to někdy na ty lidi hází tu melancholii a takový ten jakoby strach. A ta červená barva to v podstatě v člověku jako probudí, vytáhne a řeknu si, jo, jdu do toho, je to ono. Je to ono. Jo, tady u toho kabátku ještě bych chtěla říct, teď koukám, on nemá límeček, on je takhle jako kulatý, proto do něj jsou krásný třeba i šály nebo košile s límečkem nebo něco, co tady jede na vršek. A právě, že tím krásně můžeme tu postavu buď zakrýt nebo tvarovat. Můžeme i si dát pásky na vršek.
Někdo prostě rád nosí pásky na vršku. Tady by se mně třeba líbil buď hnědej nebo černý, který tady mám po ruce. Jsem si to nepřipravovala tady úplně takhle, takže tady udělám takovouhle rychlovku. Mě teď napadlo pro vás, abyste vlastně se nebáli. Nebáli jste se fakt jako ničeho, jo? Protože v podstatě ten šatník je tady pro vás. My potřebujeme mít šatník, který nás reprezentuje, který vlastně, jo, kterým si, prostě s kterým si hrajeme, protože život je hra. A my, když vlastně v sobě tu hravost nemáme, tu kreativitu, tu lehkost, ta je samozřejmě spojená s tou naší sexuální energií a není to tam, tak pak padáme do té stagnace, do té šedí takové, do té průměrnosti. A průměrnost nechceme nikdo žít, nebo vlastně nikam nás jako nedostane, protože tam stagnujeme a jsme v takové jako únavě veliký. A pokud chcete vlastně žít, pak je fajn se podpořit nějakýma oděvama, který to ve vás probudějí, protože pak tam najdete i zároveň sebe. Ono to má obě dvě ty polarity. Takže ženskost, buď originální, buď svá, buď vášnivá, buď šťavnatá, užívej si život naplno a neboj se to vyjádřit. Pokud chceš poradit, napiš mi a podíváme se na to.